Dobrý den. Na začátku roku 2017 přeji všechno nejlepší vám divákům, kteří sledujete magazín Z veselí nad Moravou. Obyvatelé tohoto města si na nový rok mohli vychutnat českou mši vánoční od Jana Jakuba Ryby. I přes sichravé počasí si tuto příležitost nenechali ujít stovky diváků. Po druhé zadibovou vánoční mší a poprvé na nový rok se hromadně sešli obyvatelé Veselí nad Moravou při oslavách nového roku na náměstí Míru. Kulturní program začal už po 5. hodině odpoledne a na pódiu se předvedly děti ze souboru Štěpnička, mužský sbor nebo pěvecký soubor Xtet. Potom už přišel na řadu hlavní hudební bod. Jen pro tuto příležitost vytvořené těleso, ve kterém se mezi zpěváky mohli přidat i přihlížející, zahrálo a zaspívalo bez jakékoliv předchozí zkoušky českou mši vánoční od Jana Jakuba Ryby. Ta rybovka, jak říkáme, neboli česká mši vánoční od Jana Jakuba Ryby, má povahu takové opravdu národní, české nebo českomoravské tradice a je takové vyjádření té vánoční radosti, podobně jako mají třeba Němci své nádherné Bachovo Weihnachts Oratorium. No a jsem moc rád, že opravdu jak muzikanti, tak zpěváci se nezalekli mrazu. Chladné počasí nutilo přítomné se ohřívat. K tomu posloužil oheň, instalované ohřívače a také horká čočková polévka rozdávaná zdarma. To byla taková inspirace z jiných měst, kde je vlastně takto tradice podělit se o dobrou čočkovku, která je zase symbolem hojnosti, která by měla vlastně provázet v celém tom dalším roce, tak se udělalo asi 300 porcí a opravdu šla na dračku a věřím, že si lidi pochutnali. Vrcholem dne pak byl ohňostroj, kvůli silné inverzi nemohl tak vyniknout, ale přesto si ho diváci užili. O víkendu se bude ve Veselí nad Moravou konat tříkrálová sbírka. Její zahájení se uskuteční v pátek na Panském dvoře. Vánoční náladu a koledu, ale i prosbu o finanční pomoc přinesou do většiny domácností v České republice skupinky Tří králů. Veselím nad Moravou a okolními obcemi projdou od pátku 6. do neděle 8. ledna. V této chvíli máme v podstatě zapečetěno 170 pokladníček pro 170 Tří králových skupinek. Nicméně koledníků není nikdy dost, ani vedoucích skupinek, takže jsme za každého dobrovolníka opravdu rádi. Skupinky tvoří děti se zapečetěnou pokladničkou a vedoucí. Ten je samozřejmě označený průkazkou České katolické charity, která sbírku organizuje. Každý obyvatel má na to právo samozřejmě si skupinku legitimovat a ve skupince jsou tři králové, kteří koledují a v podstatě by měli tak přinášet i takovou tu radost Vánoc. Na území, o které se stará Veselská oblastní charita, se v loni vybralo 920 tisíc korun. Peníze šly na pomoc rodinám či jednotlivcům z Veselska, kteří se dostali do krizové situace. Část z nich využila Česká katolická charita na pomoc na Haiti a na Ukrajině. Tříkrálová sbírka začne letos v pátek 6. ledna v 16 hodin na Panském dvoře, kde budou pro koledníky, ale nejen pro ně, připravené tvůrčí dílny, kulturní program a další atrakce. O hodinu později se průvod s koňmi vydá k radnici, kde tři králové převezmou dár v podobě šeku a na závěr se koledníci sejdou na mši. Tolik tedy k aktuálním událostem prvních dní tohoto roku. Všechno nejlepší divákům a hlavně obyvatelům Veselí nad Moravou popřeje starosta města Miloš Kozumplík. Vážení spoluobčané, je za námi rok 2016. Můžeme říct, že jsme jej prožili poměrně v bezpečí, materiálně zabezpečení a ve svobodném státě. I ve Veselí se pár věcí změnilo. Dá se říci, že to byly zejména stavby, ať už opravy chodníků, ať už to byla cyklostezka ve směru na Blatnici a také hřiště v Zarazicích. A úplně koncem roku jsme slavnostně otevřeli mateřskou školu v Milokošti s kulturním centrem. Trend společenského života ve Veselí má rovněž stoupající charakter. Nyní je před námi rok 2017. Přejme si, aby byl minimálně tak úspěšný a příjemný, jako ten rok uplynulý. Ve Veselí jako stěžejní akci pro příští rok chceme opět zvelebit město a pomocí stavby revitalizace náměstí Míru, první etapa, k tomu významnou měrou přispět.
Dovolte, abych poděkoval všem jedincům, spolkům a organizacím na území města, které vytváří dobré prostředí pro žití ve veselí. A na závěr přeji všem předně zdraví a aby se jim vyplnilo vše, co si pro příští rok předsevzali. V pátek 6. ledna v 19.30 se můžete vydat na noční veselské kolečko. Start 10-kilometrového pochodu je na Bartolomějském náměstí. Název i téma jedné z posledních knih Arnošta Lustiga Láska a tělo probere listování Lukáše Hejlíka. To jsou skuteční v pátek 6. ledna v 18 hodin v kafé v kině. Život a film o vynikajícím malíři Egondu Schielem, který žil nejenom ve Vídni, ale i v Českém Krumlově, můžete vidět v kině Morava v neděli 8. ledna od 18 hodin.